Ahoj, já jsem Metalax a vítám vás u mého nového videa. Dnes si ukážeme, jak nainstalovat cheaty do Robloxu. Cheaty do Robloxu. Když jste takový novíci, jako já, tak hledáte pomoc, cheaty, to je jedno. A já jsem váš spasitel a ukážu vám, jak nainstalovat cheaty. Si nainstalujeme cheaty jménem Vega X. Je to strašně jednoduchý. Jo. Tak, prvním krokem, který budete muset udělat, tak určitě bude kliknout na odkaz, který budete mít v popisku videa. Kliknout, skopírovat, to je jedno. Půjdete do prohlížeče, nebo jestli se vám ta stránka načetla, tak prostě půjdete, tak. Čekáte chvíli, než se vám načte. Než se vám načte, tak půjdete trochu dolů, dáte free access. Jelikož mě tak trochu to nejde, tak vám jenom hodím obrázek, co by se vám tam mělo jako ukázat. Budete tam mít takový 2 úkoly. První úkol, tam budete mít takový obrázky a budete muset počkat 10 nebo 7 sekund, než to budete moct zavřít. U druhého úkolu jenom prostě kliknete na nějaký téma, tam se vám načte obrázek, můžete dát křížek a půjdete dál. Jak půjdete dál, tak vás to hodí na další odkaz, který zase skopírujete. Otevřete, to je jedno. Tak, ty předchozí stránky můžete zavřít, protože ty potřebovat určitě nebudeme. Tak, tady to bude úplně jedno to samé jako minule. Půjdete dolů, dáte free access, splníte 2 úkoly, načte se vám stránka potom, skopírujete, zase do vyhledávače, odkliknete ty hnusné stránky, které nepotřebujeme. Tak, jsme u posledního odkazu. Zase půjdete dolů, splníte 2 úkoly a ukáže se vám tady poslední odkaz, to je na Megu. To skopírujete, tak půjdete na Megu, počkáte, až se vám načte, dáte stáhnout, já to stažený mám, takže stahovat to znovu nebudu, odkliknu si, tak takhle se vám to stáhne do stažených souborů nebo někam, kam si to uložíte. Doporučuji si to přetáhnout na plochu. Až to budete mít na ploše, tak určitě klikněte na to pravým tlačítkem a dáte extrahovat zde. Až se vám to extrahuje, tak budete mít složku. A teď první věc, kterou jsem zapomněl ještě říct, předtím než budeme zapínat Vegu, tak určitě budete muset si vypnout antivirus, jelikož Windows tak trochu nemá rád tady ty věcičky. Může vám to klidně napsat, že to je Trojan nebo takovýhle věci. Můžeme si názorně ukázat například, jo. Tak pojďte do vyhledávače, tam ochrana, Enter, pročtet. Tak tady vlastně vidíte, že jsem nelhal, vám to tady ukáže, že Trojan, ale to nás nezajímalo, jakož to nebezpečí není a je to legit, používám to sám. Zaručuju, že to žádný virus není, jo. Tak, aby jsme si zapli antivirus, tak uděláme toto. Nastavení ochrany před viry a hrozbami. Dáte zprovat nastavení, dáte ochrana v reálném čase, vypnete. Vám to hodí takhle zabezpečení Windows, dáte ano. Dáte složku. Tak, nic moc nás tady jako zajímat nebude, krom jedné věci, a to je Vega X Exit, jo. To si rozkliknete, vám se to naloaduje. Tak, tady máme tu krásku. Určitě vám ukážu, jak s tím pracovat, je to strašně jednoduchý, na rozdíl třeba od jiných tady těch cheatů. Hlavně tady už máte nějaký ty skripty předinstalovaný. Máte tady po straně nějaký univerzální, jo. Tak začneme od začátku, což je TMS. Tady si můžete měnit barvy, jo. Je to docela srandovní, líbí se mi to, že vývojář tam dal něco takového, ale my si to dáme, nebo necháme v té šedý. Tak, pak tady máme options, tady máte takový různý nastavení, máte tady jako resetovat, máte tady resetovat charakter, vypnout Roblox, máte tady dokonce Flappy Bird, takový plus a takový easter egg.
unlocknout FPS a busnout. To doporučuji, když máte low PC. Máme tady ještě anti-AFK, topmost, bypass, tady různé věcičky, jo. Klikneme. Máme tady open file, když budete mít skript v nějaký složce, jo, třeba nevím, například textový dokument, jo, budete tam mít něco napsaného, tak dáte open file, najdete si tu složku, ji tam dáte, save file, to když budete tady mít nějaký skript přes ten script hub nebo něco takového, tak se to můžete savenout. Execute file, to nás moc nezajímá. Clear je, když máte tady nějaký skript a chcete tam dát jiný, tak dáte clear a vám to vlastně vymaže ten skript. Pak je tady execute, to tím zapnete ten skript, ale ještě předtím, než zapnout ten skript, tak musíme attachnout. To se dělá tak, že zapnete hru, dáte attach, vám to ukáže takový okýnko, to se potom vypne, budete moct tam dát to execute a můžete cheatovat. Ukážem ty cheaty ze script hubu i jsou tady plný 3 stránky. Můžete si najít, tam máte vlastně ty různé cheaty, máte tady lucky bloky, univerzál, jo, máte tady hry, mist, games, jo, třeba jsou tady nějaký nový přidaný 3 stránky cheatů. Nevím, je tu cheat Taunt, jo, Manufactory Tycoon, třeba takhle, jo. Nejdřív musíte injeknout, pak potom si tady kliknete na nějaký cheat, třeba Pet Simulator a dáte. Tak, až budeme mít všechno, ok? Zapneme si teda ten Roblox. Třeba například Arsenal, jako já třeba tady, jo. Arsenal. Počkáme chvíli, doporučuji, aby se vám hra naloadovala úplně. Že někdy jsou to takový menší záškoby. Tak, hezky se loadujeme. Jestli máte třeba druhou obrazovku, tak si tu Vegu můžete dát na druhou stranu. To není zase takový problém. Taky to doporučuji, protože nemusíte potom takhle dávat F11, kdyby třeba se něco stalo. Tak to, dobře, dáme si F11, kdyby třeba náhodou nám to tablo. Tak dáme zpátky, dáme attach. Mělo by se ukázat takový černý rámec, ano, takhle. Injecting. Někdy prostě to nefunguje, prostě se vám to nenačte, tak musíte víckrát než jednou. Ale pak třeba, nevím, když to budete používat, tak to časem bude fungovat. A jestliže vám to nepůjde dlouho, tak se podívejte zpátky do té složky. Jestli tam třeba nebude složka delete me. Protože tam složka delete me nemá být. Když je tam složka delete me, tak je něco špatně. Ale jestli to máte přesně takhle všechno, tak je to fajné. Jo? Tak znovu dáme attach, jestli se vůbec něco stane. Jestli se nic nestane, tak já dám střih a uvidíte, až se něco dít bude. Tak počkáme, zase injecting a vypadá to, že jsme zase failli. Tak já se asi ozvu, až to půjde, jo? Tak, tak se nám to nakonec načetlo. Potom, jak vám to hodí ty blbosti, takhle černý ten rámeček, tak by se měl zobrazit potom druhý, ten se jmenuje WRD API. Ten tady budete mít minimálně tak 20 sekund, pak vám zmizí. Ano, teď vám zmizí. Jak vám zmizí, tak můžete zpátky si hodit hru do full screenu a jít do script hubu a najít si nějaký cheat. Já třeba si tady, já nevím, vemu třeba já vím, že tady bylo Infinity Jump. A jak tady není Infinity Jump, tak třeba ho máme tady. Někde Infinity Jump. Tak tady nemáme asi Infinity Jump. Nebo máme? Ano, tady máme Infinity Jump. Kliknete, jak se vám tady zobrazí script, tak dáte execute.
A mělo by to fungovat. Hodíme si to na lištu, dáme deploy, Vládí docela teď Pet Simulator, tak se podíváme na nějaký ty Pet Simulator cheaty. Když jsem zkoušel Pet Simulator cheaty, tak jako docela decentní. Máte tam autofarming, máte tam fly, můžete si zrychlit zvířátka, můžete se zrychlit sami sebe. Myslím si, že tam je i money hack, že si můžete givnout všechny peníze, gemy, tyhle věci, ale peti tam givovat nejdou, jo. To by bylo až moc složitý pro skript. Ale jako fly hack, TPA, infinity jumpy, tohle to zvládá, to určitě. Když se podíváme zpátky do naší vegy, tak dáme clear, můžeme dát clear klidně, nám to všechno vymaže, protože to je ten starý skript infinity jump. Tak, když se nám to načte trochu víc, tak tam si vegu na druhou stranu, tak. Dobře, tak hra se nám načítá, nátač. Tak, jeden čtvereček černý, druhý čtvereček, to je dobrý, VRD API, vždycky si zapamatujte, že tenhle VRD API neodklikávajte nebo něco takového, vždycky počkejte chvíli. Já ho teď tak trochu odklikl, ale máme ho v liště, tady. Tak, chvíli počkáme, to nevadí. Tak, máme hru injectnutou nebo attachnutou, budete do script hubu, najdete si nějaký ten cheat, třeba tady si pamatuju, že někde byl Pet Simulator, tak kliknu na to, to si dám pryč, jo, dáte si zpátky tu pegu, pardon, půjdete zpátky do toho scriptu, vypadá to, že to nefunguje, tady ten, tak co třeba, půjdeme zpátky sem a zase si dáme infinity jump, dáme execute, odklikneme a máme infinity jump, jak vidíte, ty skripty jsou legit, prostě fungujou, není to žádný scam. Dobře, třeba mohli bychom se ještě ukázat nějaký cheaty, třeba třeba tyhle infinity, tady máte různé komandy, třeba můžete tady si dát invis, nevím, infinity jump, no tak tady to nefunguje, invisible, dáte enter a jsem invisible. Sice nemůžete nic dělat, jo, ale prostě cool, ne? Jen už to, že cheatujete. Třeba například vím, že tady byl i noclip. Někde. Tady máte zase ten anti-AFK. Noclip, vypadá to, že noclip tady není, tak bude noclip tady. Tady noclip. Tak znovu bychom museli atašovat. No tak máme zase ten infinity jump, máme invis. Můžeme si se tady, nevím, dát tohle, jo. Můžete chat. Co bychom mohli udělat? Staty, sound lower, jo.
Prostě takový blbý věci, já se tady v tom nevyznám, jo. Nejsem až takový jako hacker. No, hacker jsem, ale nejsem prostě nerdík, jo. Prostě můžete si tady cokoliv, jakýkoliv jiný exploit, script dát, prostě hackovat, to je jedno, ale prostě ještě jedna věc, jako nedoporučuju to, je to jenom spíš jako s kamarádama, jo, na svém vlastním serveru, jako asi vám by to taky bylo nepříjemný, kdyby proti vám prostě někdo cheatoval a chápete ten pocit. Je to nepříjemný prostě. Dobře. Ukázal jsem vám úplně všechno, co máte udělat, co nemáte dělat. Jo. S tímhle se rozloučím.